Krásný dobrý den všem příznivcům Xboxu, pravidelného pořadu Xbox 30 minut neboli Půlhodinka s Xboxem a taky všem fanouškům motorsportu, závodů, aut a vše kolem nich. Mé jméno je Lukáš Urban, na tom se nic nemění a nic se taky nemění na tom, že si budeme v příštích půlhodince ukazovat hru, která je nějak, řekněme, stěžejní pro tento týden nebo důležitá, a tady v tom případě je to F1 2020, protože hezky se to tentokrát povedlo navzdory všemu. Minulý týden odstartovala trošku opožděně klasická formule, ta reálná, a dneska se můžeme podívat na start tý virtuální. A mě moc těší, že vám můžu ukázat zrovna já, protože letos tam jsou velký změny, které si myslím, že budou nejednoho hráče zajímat a který potěší nejednoho fanouška tady těch závodů. Tudíž jdeme teda pomalu na to. Já vás tady vítám a budu se snažit vám ukázat všechno, co bude pro vás důležitý. Myslím si, že hnedka na začátku je fajn říct, že ačkoliv tady na začátku bylo promo na Xbox Game Pass, tak prosím vás, nenechte se zmýlit, v nabídce předplatního je skutečně F1, ale 2 roky stará, tady to tam není, pouze jde o našeho partnera, který tady vždycky na začátku běží jako ukázka, takže to jen tak jako na okraj. Hra vychází zítra v klasické edici, nebo už vyšla ten týden v Schumacher edici. Tuším, že 7. už vyšla hra, takže kdo jste si pořídil Schumacher edici, tak už ji můžete hrát. Pokud jste přistoupili k tady k té dražší variantě, tak jste dostali vlastně navíc obsah, který se týká právě Michaela Schumachera. Jde především o jeho potisky na auta z dob, kdy tam závodil, o jeho emoce při výhrách, o jeho kombinézy, potom tam jsou helmy. Všechno, co se týkalo jeho, můžete si tam potom u toho uspůsobit barvu, dejme toho layoutu, toho templateu na těch jeho věcech, ale jako je to čistě content, který se týká jeho. Důležitý potom je, že jsou tady i navíc v té Schumacher edici 4 formule. První je Jordan 191 z roku 91. Tady ten model vlastně je to první Formule 1, za kterou Michael Schumacher závodil v roce 91. Tuším, že ten rok odjel asi jenom 5 nebo 6 velkých cen a byl celkem 14. pokud si je dobře pamatuju, takže začátek hold, každý jsme nějak začínali. Potom, co se týká Schumachera, tak jsou tady ty dva Benettony, 94. 95. S obouma už byl Michael Schumacher první, takže slavil titul mistra světa, ať to byl Renault, nebo ať to tady předtím byl tady ten Benetton. A ten asi ten nejdůležitější asi pro všechny fanoušky Schumachera model je tady ten, kdy jde o F1 2000 od Ferrari, a to vlastně byl první titul mistrovský, který získal Michael Schumacher s týmem Ferrari. Takže tady to jsou vlastně takový ty 4 stěžejní modely, který tady můžete mít a za kterými můžete závodit, pokud teda zvolíte si, dejme tomu v kariéře, potom vlastní Grand Prix nebo vlastní šampionát a zvolíte si právě tady tu kubaturu nebo tady ten typ těch formulí. Protože, jak už teda bývá dobrým zvykem, ve formuli vždycky máte na výběr jak aktuální ročník, takže teda F1 2020, tak klasický formule, tady v tom případě jde o 20 typů formulí tady máte, napříč asi posledníma 30 zhruba nebo 40 lety cca, to jste tam mohli letmo vidět. A pak tady máte taky kompletní ročník F2 2019. Zatím se to týká loňského ročníku, je to tak vždycky, Codemasters potom později v průběhu roku budou ten mod tady ten aktualizovat a budou tam soupisky, závodníci a modely právě, které se vztahují na ten ročník, který je aktuální. Tak, já už tady mám připravíno, nebo lehce jako vás chci tady rovnou hnát do toho pro mě asi nejdůležitějšího, protože co si budeme povídat, to jádro toho té hry je vždycky tak nějak stejný, na tom se nic moc extra nemění, ale velkou novinkou pro tento rok je režim My Team, kde vy si vlastně můžete založit vůbec, nebo vůbec poprvé, to asi myslím, že už to někdy v historii možná lehce šlo, ale nikdy ne v takový míře jako teďkon, si vlastně vytvoříte vlastní stáj. A to hnedka tím teda, že si teda vyberete, jakou chcete postavu. Máte tady buď už teda tu, kterou jste si teda dejme tomu vybrali předem, jste si ji mohli udělat, anebo si teda tady začnete, jak se říká, rovnou z jedné vody na čisto. Můžete být závodník, závodnice, záleží, jak se vám to hodí. Máte tady všechny typy hub, všechny typy opálení, všechny typy očí, když to řeknu takhle prostě. Jo, takže můžete vypadat, no jak chcete, vyberete si vašeho avatara, vyberete si, odkud chcete být, samozřejmě Česká republika tady nechybí, dáte si nějaký jméno, co si můžeme dát, dáme si nějaký typický český jméno, tak si budeme říkat třeba
Ježišmarja, proč dávám velký P, to úplně nevím. Jsem se teďko nějak poplet sám sebe. Budeme se jmenovat třeba Pepa Novák, to není úplně špatný. Ať hnedka každý vidí ve světě, že jsme z té České republiky. Tak, ježišmarja, ačkej, to vlastně se tam dává jenom first name. Já bych to hnedka dával automaticky celý. Takže teda Pepa, dobře, a tady teda bude Novák. Tak, na to si dávejte pozor, některé hry to mají třeba, že to tam dáváte najednou, jo. A tady si vyberete zkratku, pod kterou budete uváděný v tabulkách a potom ve výsledkových listinách a tak dále. A tady potom teda máte nějakou zkratku, kterou vás budou volat buď vaši stájoví kolegové, nebo z depa, nebo dejme tomu, když o vás budou mluvit nějaký hlasatele a tak dále, jak se dáme třeba oldtimer. Vaše oblíbené číslo, nevím, jak to máte, já mám 13. Vůbec jako snažím se to si vybírat, kdykoliv to jde v nějakých závodech. Tak, máme teda vybraný hojezdce, potom dál, co dál? Máte vybraný hojezdce, jste teda vlastně i tady to, na co se teď díváte na tu postavičku, tak to je i šéf teda budoucí stáje. Teď je na čase vybrat si detaily týmu. Tak co, jak se bude jmenovat náš tým? Ne, co mi jak napadá. Parám je třeba Bohemia Racing, když teda držíme tu Českou republiku, tak se budeme jmenovat třeba Bohemia Racing. Tak si to tady pěkně tak naťukáte, cvák. Tak a co je teďkon důležitý, tady si teďkon vyberete hlavního sponzora. Ty hlavní sponzoři se lišejí podle toho, jaký samozřejmě vám budou tankovat množství financí, ale taky podle toho, co za to od vás očekávají. Není proto problém tady získat docela štědrý sponzory, ať je to Pacifico, Loop nebo Shark, ale taky ty očekávání od nich budou trochu větší, jo, takže si myslím, že pro začátek není úplně špatný se držet trošku při zemi, vybrat si třeba takovou zlatou střední cestu a no tak žraloky u nás nemáme, no tak něco podobného, tak třeba tady to si dáme. Tak a máte teda podepsanýho hlavního sponzora a druhou věc, kterou si musíte vždycky potom vybrat, tak je váš dodavatel motorů. Opět platí, že čím lepší motory a kvalitnější, tím je ta smlouva na ty motory dražší. Potom, pokud teda zvolíte, dejme tomu levnější variantu, jaké je Honda, tak peníze, které vám potom zbydou, můžete v zápětí použít na vývoj, abyste se dotáhli na tu špičku, ale trvá to nějakou dobu, jo, takže opět musíte teda počítat s tím, že to úplně nemusí být to pravý ořechový, být nejpomalejší, ale zase nevím, jestli je úplně ideálka se na začátku hnedka vyčundračit ze všech financí. Takže zkusíme si prostě vzít Renault, ať to není pro začátek nějaký moc divoký, a tady si potom jako další věc vyberete vašeho spoluzávodníka. Vidíte, že tady ten výběr pro začátek teda není moc teda nějaký extra velký. Jsou to vždycky takový ty závodníci, na který máte peníze, takže tady nečekejte třeba mladýho Schumachera nebo podobně. Ten evidentně tady ještě už by si asi řekl víc, proto tady není, ale jako v nabídce jako závodník za F2 tady jinak je. No tak to vezmeme jednoduše, lejte Rus, Polák, Američan, Anglán, nevím úplně, tak si zkusíme vzít tohle, vypadá takový ucho, no. Tady to je takový orušev mělý člověk, tak si teda vezmeme jeho. No a pokud s tím teda souhlasíte, tady máte potom úplně napravo kompletní výčet toho, co vás to bude stát, co jste dostali. Pokud souhlasíte, potvrdíte a posunete se teda dál v tom, jak bude ta vaše šestá vypadat. No opět, co se týká formule, musíte samozřejmě představit pro vaší Bohemia Racing vlastní monopost, tak si tady teda vyberete na to barvy. Tady můžete vidět, že potom v těch jináčích edicích, v těch lepších, i potom máte prémiový schémata, jako je třeba tady 7th Edition, Michael Schumacher. U těch je potom problém, že úplně ne vždycky jdou třeba ty barvy vybrat tak, jak byste chtěli, ale to potom uvidíte, když si to vyzkoušíte. Není problém tady třeba vyzkoušet, mimochodem tady to je moc pěkný, tak není problém si tam dát, ale vidíte rovnou, že tam je přeškrtnuto, že se nedá měnit barevný schéma. Takže de facto pojedete rovnou s takovou tou podstou, dejme tomu teda Schumacherovi, ale myslím si, že pokud už teda budete chtít závodit, tak asi teda zvolíte něco, kam si můžete dát barvy svoje, tudíž aby nám to odpovídalo teda nějak tomu našemu Bohemia Racing, tak tam zkusíme dát takový ty klasický naše tuzemský barvy na to.
No, to úplně se mi taky nepodařilo, no, aby to byl úplně ten pravý odstín modrý, který bych tam chtěl teda narvat, to se úplně říct nedá, ale nevadí, necháme to bejt, takže dejme tomu teda takhle, neříkám, že to je úplně nejkrásnější formule, to teda rozhodně ne, ale na to teďka úplně moc nehrajem, můžete potom si tam samozřejmě dát barvy, jaký chcete, já třeba mojí defaultní formuli, ze kterou jezdím, tak ta vypadá jak... Když jsem s tím vodil od někud ze hřbitova a koukám, že se mi tam ty barvy neuložily. Herrspitz. Asi jsem si to špatně nastavil. Tak to uděláme takhle. No vidíte, tohle to vypadá líp. Aha, nebaví se to se mnou, výborně. To je, jo, už se to se mnou baví. Dobrý, jo, takže takhle teda vybráno. No a pak teda tady vidíte, že jsou ještě teda prémiový skiny, který si teda můžete potom buď zakoupit v rámci obchodu, který tam je in-game, anebo který se vám potom otevřou tím, že se dostanete do určitý fáze hry a jakoby odemknete si je. Vidíte, že pokud jsou placený, tak je tam napsáno, za kolik jsou ty in-game měny, pokud je to za nějaký pódiový umístění, tak to tam vidíte taky. Je to celkem jednoduchý, jasný, myslím si, že v tom se vyzná úplně každý. Není s tím žádný problém. Takže to máme teda vybráno. Tohle je teda náš monopost, se kterým teda budeme závodit. Vybráno. Tak suma sumárum, jdeme dál. Pak si tady vyberete teda, jak bude vypadat erb vašeho týmu. Já si dovolím použít ten, který už mám vybraný. A další věc je, že budeme teda vybírat ještě týmové barvy. Asi by nebylo špatný držet se tak nějak v těch barvách, které jsme použili na tu formuli. Takže zhruba tak nějak teda takhle. Neříkám, že to úplně řeší trikoloru, klasickou tuzemskou, ale na tu rychlost teďko se to hodí. Tak tady si potom vyberete, jakou chcete jet teda sezónu, jestli chcete jet klasicky 22, 16, anebo teda bohužel úplně osekanou desítkovou. Já si myslím, že úplně není špatný si jako pro začátek dát hnedka tu plnou. Projedete si úplně všechno a rozhodně aspoň dostanete do ruky i třeba ty nový tratě, které tam jsou v rámci Nizozemí a v rámci Vietnamu. Tak si myslím, hezký to mít takhle ten komplet. A já jsem třeba zvyklý vždycky začínat Austrálií, takže si moc nedokážu představit, že bych začínal jinou tratí, než je ta Austrálie. Co se potom týká toho té klasické struktury toho ježdění, tak tady si nastavíte, jak co chcete jezdit. Takže je to od. Vlastně máte tady takový ty základní nastavení, pokud se v tom nechcete hrabat, tak se tady přepínáte mezi úplným začátečníkem nebo amatérem, který v životě neviděl pomalu závody, a mezi člověkem, který už to má jakoby trochu najetý. Já si myslím, že rozhodně se nic nestane, když teda budete jezdit na ten standard. Za mě takový doporučení, rozhodně nechoďte s umělou inteligencí níž jak pod 40-50%, je to potom hrozná nuda, dávají vám to zadarmo de facto ty vítězství, takže rozhodně běžte aspoň na těch 40-50%. Uvidíte, že to rozhodně těžký není. Potom v nastavení toho gameplaye, jestli si chcete zapnout flashbacky, jestli chcete mít reálný safety car nebo jenom virtuální, to už potom záleží na vás, jo? Jak si to tady ponastavíte, jak to tady potom chcete mít, to už je věcí vašich osobních preferencí. No a samozřejmě asistenti, to je to samý. Jestli chcete, aby vám ABS do toho kecalo hodně, aby vám to pomáhalo s bržděním, nebo jestli to úplně vypnete tu pomocno při dobržďování, jak moc chcete, aby vám do toho kecala trakce a tak dále a tak dále. Opět si tu můžete pozapínat úplně všechno a já za sebe říkám, že tady ty formule de facto dokáže odjezdit úplně každý. Jo, s tím není absolutně žádný problém, ať jste babička, která na to kouká občas v televizi, která s bídou už udrží v ruce skleničku, nebo ať jste člověk, který mu je, dejme tomu, 12, 13 a teprve s těma hrama nějak třeba začínáte závodníma, každý si tu najde takový nastavení, aby jemu odpovídalo, jo. Takže když máte všechno teda vybráno, tak není problém a můžete teda tu kariéru začít. Codemaster šli v tom režimu My Team stejným směrem jako by v klasické kariéře závodníka, tudíž tady nechybějí všechny propriety, které se toho týkají, a to i třeba rozhovory. To uvidíte teďkon. Většinu času se s váma baví klasicky, myslím, že se jmenuje Claire, nebo jak, ta redaktorka, která tady řeší ty formule vždycky, tak to je tady pořád. Evidentně to nepředali vývojáři nějaký jiný dámě nebo pánovi, to vůbec nevadí, ale na začátku tady teda i má
máte takhle rozhovor teda s někým v uvozovkách teda větším, jo, v rámci teda nějakého pořadu, dejme tomu, a zase se tu teda pokusíte se nějak formovat ten váš, jak to říct, ten váš charakter toho majitele toho týmu nebo toho závodníka, dejme tomu, pokud jste někdy hráli předešlý ročníky, tak víte, že podle toho, jak odpovídáte, tak si nakloníte třeba nějakou část vašich vývojářských techniků, dejme tomu, že když pochválíte, že auto dobře sedělo v zatáčkách, tak se teda bude soustředovat na, dejme tomu, aerodynamiku. Pochválíte, že bylo auto rychlý na rovinkách, tak zase to udělá dobře, dejme tomu, těm, co pracují na motorech. A stejně to platí i tady, jo, takže máte možnost i třeba trošku být vyčuraný a těma otázkama se jakoby snažit jít trošku napřed tomu, co chcete, aby fungovalo. Protože když budete někomu házet klacky pod nohy a budete buzerovat jeho práci, že stojí za prd, tak budete mít potom strašně moc ztrátový ty vývoje a úplně to není ideální. Tak, ježišmarja, na co se mě ptá, No, tak co mu tady odpovíme, no, ano, vidíte, hele, třeba já teďko nechci být taková liška počítá, tak tady budu jako už trochu jako myslet na zadní vrátka a dám, že to není jako úplně jako o mě, ale jako, že to je o tom týmu a tím si udělám takový to očko dopředu, jo, ano, otázka, že každý tým potřebuje závodníka, no, takže tohle je spíš na mýho spolupracovníka druhého stájového, no, tak co odpovíme, no, no, tak tady no, že to jako bylo úplně jako jednoduchý pro novej tým někoho hledat. No a tady teda, co bych teda chtěl náš tým teda dosáhnout. A tady těma otázkama, dejme tomu, už si tady můžete předem vytvořit nějaký rivaly nebo nějaký firmy, kterým půjdete po krku nebo který chce tady, dejme tomu, nakrknout. Tak co, vidím, že tady nejsou nějaký velký cíle, tak dáme třeba Williams. No, ježišimaria, no, očekávání, jak to bude na tom natratit náš monopost, no, budeme takový neutrální, dejme tomu, tady nebudeme úplně přesný. A se zajímají okolní týmy, no, no, tady, zmínka o ERS by mohla být dobrá, tak jo, a vidíte, už to začíná kalkulovat s tím, jak tady odpovídám, tak už si to začíná tady dávat nějaký body dohromady. No, tady máme opět hnací jednotku, takže opět zmínka o motoru. Ježišimaria, na co jsem nejvíc pyšnej, jo, ježišimaria, no tak, aby nebyli kluci od aerodynamiky opožděný, tak chedáme taky. Jo, vidíte, že jako upřímně, myslím si, že tady ta hra není o tom, jak chcete odpovídat vy vaším nějakým nitrem nebo tím, jaký máte charakter, ale je to spíš o tom, jak jste vyčuraný a jak moc myslíte dopředu na to, co od toho monopostu budete chtít, jo. Takže automaticky nikdy neodpovídám to, jak bych odpovídal v reálu, protože zeptat se mě někdo, jako jak jsem viděl teďkon závod, že jsem dal na první a za mnou dlouho nikdo, tak jako asi trošku budu pyšnej a řeknu, že prostě na mě nikdo neměl, a ne abych tam chválil tamhle kluky od týmu, že tam dali o dva koně víc a díky tomu jsme jeli o pár kilometrů líp, takže určitě ne. Tak, no, úvodní víkend vám tady ukáže, že je dobrý ten čas mezi těma jednotlivýma závodama vyplnit nějakou aktivitou, vždycky tady vidíte, kolik to zabere času ta aktivita a vlastně co vám to dá. Za mě, pokud se v tom nějak extra neorientujete a máte z toho trošku makovou hlavu, tak to nenechte dělat manuál, ale dejte si tam jednoduše automatický vyplnění, pak si to tady jenom zkontrolujete, co de facto vám to dá nebo nedá. Jo, vidíte, že tady třeba mi to hodně ubírá na aerodynamice, no tak jako to úplně nechci, tak to teda uděláme, no ježišmarja, to taky radši ne, no, no tak jako nic tady není extra, jo, tady to třeba, jo, vidíte, že tady to mi přinese de facto jenom prachy, takže tady nějaký prodávání reklamních věcí, dejme tomu, jo, klasicky tady nechybějí potom zprávy od vašeho týmu v rámci e-mailu, no a první událost, která je, no tak odtajnění vašeho monopostu, že jo, to je úplně, musíte přece světu ukázat, co pěknýho jste měli celou tu dobu v plánu a s čím budete startovat tady tu sezónu, takže slavnostní oznámení vaší nový stáje a všichni novináři teď uvidějí, jaký monopost jste dali dohromady. Vypadá teda trochu retro, takhle teda to je třeba říct, že jsem to úplně asi nevybral nejlíp, ale to nevadí. Retro je teď v modě a to se poddá.
Jinak teďko tam vidím svatozář kolem, ten bezpečnostní prvek, tak nadále platí, že ho můžete vypnout. Jo, pokud jezdíte z pohledu zevnitř z kokpitu, tak není problém, svatozář můžete vypnout. Pokud vám tam ten sloupek vadí, to ničemu nebrání. Tak, na to se podíváme hnedka, no, takže tady to mám už předem vyplněný do další Grand Prix, tak to nějak ani nebudeme řešit. Jinak tady vidíte, to je taky novinka v rámci MyTeamu, že můžete ovlivnit i jednotlivý ty, jak to říct, ty obory, který teda vám dělají ty vylepšení na ty formuly a můžete jim přes finance pomoct tím, aby byly rychlejší, aby fungovaly s větší přesností a dejme tomu, aby teda i ta kvalita za něco stála. Všechno koštuje nějaký peníze, vy tam vždycky vidíte, v jaký fázi to je, jo, jestli je to dobrý, špatný, v rámci tady potom teda vidíte i teda tý celkový morálky, která se teda váže i na ty jednotlivý obory toho, tak vidíte, jestli teda ta morálka je špatná, dobrá, tohle to je pořád stejný, na tomhle tom se nic nemění a tady ten strom dovedností, myslím, že už znáte z předchozích ročníků úplně v pohodě, jo, to samý tady vlastně aktuálně není no co řešit, tohle to je taky stejný jako předtím, tady potom novinka je corporate, kde si potom později, vlastně jak stoupá vaše reputace celého týmu, tak vy si tady potom vybíráte další sponzory, plníte i jejich závazky vůči nim a není problém si jestli pak přijít opravdu na hodně pěkný peníze a dostat se s tou formulí poměrně rychle nahoru. Já říkám, že pokud pojedete tu sezónu těch 22 velkých cen, tak bych to šacoval na to, že zhruba tak po 6-7 velkých cenách a když budete teda rozumně vybírat ty prostředky, které teda budete vylepšovat, tak po těch 6-7 velkých cenách už se dostanete k tomu, že jste konkurenceschopný, budete schopný zajíždět i pozice na bedně, teda v rámci toho nastavení obtížnosti těch 40-50% a i se budete moc těšit z toho, že dáváte těm soupeřům trošku zabrat. Přece jenom umělá inteligence se odvíjí od toho, jak to máte na tu vaši obtížnost, ale i právě při té poloviční těch 50% je to takový dravější, nebojí se ta umělá inteligence do vás trochu jít a nebojí se vás, dejme tomu, někam posunout, nebo vás i třeba trochu zatlačit za cenu toho, že mu něco odletí z auta, dokáže být ta umělá inteligence i hodně zákeřná, takže pozor na to. Než mi to tady naběhne, tak se taky sluší zmínit, že koho tady hra nadchne a nejenom hra, pokud máte rádi celkově F1 a toužili byste mít doma nějaký merch vodní, tak po skončení streamu bude následovat soutěž, kde se bude hrát jak o hru, tak o, nejme tomu, tašku, o tričko a o kšiltovku s tématikou F1, tak rozhodně pak zůstaňte tady s náma a zúčastněte se soutěže, rozhodně to stojí za to. Tady potom klasicky, já vám tady ukážu kousek toho těch zaváděcích jízd z těch volných tréninků, ale tohle to už je potom de facto, když to řeknu na rovinu, tak je to copy-paste z minulého ročníku. Máte tady ty samý testy, máte tady ty samý průběhy no těch testů, takže sbíráte body pro váš vývoj právě díky tady tomu, že tady zajíždíte ty různý testy, ať je to kvůli ERS, ať je to kvůli spotřebě pneumatik, ať je to kvůli spotřebě paliva, to je pořád stejný, na tom se nic nemění, takže můžeme si to tady, dejme tomu, ukázat na rychlovku, ale není to nic, co byste, dejme tomu, předtím neznali, co byste neviděli, aspoň vám třeba ukážu pohledy z kamer nebo podobné věci na tady tom, ale zrovna tohle to není teda žádná velká novinka a my tuším, že už je to tady asi druhý nebo třetí rok tohleto, vlastně, kdy to takhle teda funguje. Klasika, můžete si vybrat pneumatiky, jestli budete startovat už z letního startu, nebo jestli pojedete zrovnou z depa. Nic se opravdu na tom nemění, ježišmarja. Rovnou teda začínám z pohledu zevnitř, jak jsem říkal, buď vám to bude vadit, nebo nebude, pokud vám tam ta příčka vadí, dá se to zneviditelnit, aby tam teda nebyla, bude de facto úplně v kelu, ale já si myslím, že dá se s tím jezdit, když se na to naučíte, tak je to úplně v pohodě, zase to tam tolik nepřekáží. Na druhou stranu tohle zrovna není pohled, za kterýho bych třeba jezdil. Já mám rád ten pohled nahoře z kamery, protože tam pěkně vidím jak dopředu před auto, tak tam taky vidím i pěkně na celkově třeba předek, na to, kam mi přesně směřují kola, takže já úplně tady to nepreferuju, ale tak to už je potom na vás. Co se týká třeba pohledu úplně, ježišmarja, to nevemu, co se týká pohledu úplně spoza formule, no tak ten je pro mě úplně pasé, tam jako si myslím, že ta formule, za první mě přijde, že když dáte pohled spoza, já vám to ukážu, což vlastně si přepínáte pohledy takhle úplně v pohodě, když dáte jakoby pohled zezadu z té formule, tak mně přijde, že to má
strašný optický klam, jako by ta formule vůbec nejela a že to vypadá, že pomalu ta formule stojí. Nehledě teda na to, že já se třeba takhle absolutně netrefím do zatáček, což teda je jenom můj problém, dejme tomu, třeba takhle někdo jezdíte úplně v pohodě, ale tohle je pro mě takový trošku kacířství, protože to bych musel celou hru nastavit na nějakou arkádu a pak by se to možná takhle dalo jezdit, ale za mě je tohle to opravdu takový, ani nemáte ten pocit z té jízdy, vypadá to, že ta formule jede nějakých 50 po obci a že každou chvilku čekáte, že vám přes přechod přejde nějaký pes, kočka nebo penzista. Opravdu to takhle jako nevypadá za mě úplně nejlíp ta hra, jako by z toho pohledu do té dynamiky, jo, jako rozhodně se tu necítím, že bych, výborně, děkuji, rozhodně se tu necítím, že bych teda jel nějak rychle. A za mě teda úplně nejlepší pohled je právě ten tady TV pod, kdy teda to máte z pohledu tý, nebo respektive posazenou kameru právě na tý svatozáři. A si myslím, že právě tady z toho pohledu se jezdí úplně nejlíp, když teda nemáte v kilu přítlak přední a berete ty zatáčky, tak tady je na to podle mě teda vidět úplně nejlíp. Ale nemyslím si, že by teď ten výkon byl teda nějak extra zajímavý. Co ještě vám říct takhle k tomu, uživatelský rozhraní je tady takřka totožný s tím, co můžete znát. Máte tady pořád komunikaci s depem, pokud máte ještě doma funkční Kinect, tak i FINA 2020 podporuje komunikaci s depem prostřednictvím Kinectu. Já ho nemám, tudíž všechno, když po depu něco chci, tak to musím teda volit přes buď Bčko, což teda Bčkem tady v tom případě máte vaše nastavení formule, to, co můžete ovlivnit vy přímo z pozice za volantem, a pokud teda potom už chcete teda něco přímo vidět od vašich techniků v garáži, tak musíte přes RB a to je za mě, to je takovej, já chápu, že tam moc není prostoru, jak to jinak udělat, ale tím RBčkem při těch závodech nemáte tolik prostoru, abyste tam vůbec něco vymýšleli, abyste si tam něco nastavili, takže jste vůbec rádi, když se třeba zeptáte na to, kde je váš stávový kolega, nebo kolik dejme tomu ztrácíte na toho před váma nebo za váma, ale že byste tam měli prostor tam v té nabídce, která teda mimochodem je docela velká, máte tam toho opravdu dost, tak tam nemáte fakt jako by absolutně příležitost během samotných závodů v tom nějak listovat a je to taková trošku nevyužitá nabídka, no a já vidím, že jsem úplně v kilu, protože udělat tenhle ten test je skoro nemožný s tím, když mám v loji přítlačný křídlo přední, takže ho se nedá svítit, radši teda zajedu zpátky, protože tady bych nic extra teda nevymyslel. A abyste teda nebyli ochuzeni o to, že teda neuvidíte žádný závod, tak si teda rovnou jeden dáme, já se tady z toho vyodstraním, vyndám se tady z toho a dáme si teda na ukázku nějaký závod. Jak už jsem říkal, tady jsou tu nový, funguje nový je Vietnam, vlastně to je trať, která je úplně nová a takovou resuscitaci nebo znovu oživení tady zažilo Nizozemsko, což je teda mimochodem moc pěkná trať, ať je to tím klopením, ať je to tím, jak tam jsou hezky vedený zatáčky přes, dejme tomu, horizonty, takže teďko nevím, jestli vám ukázat radši ten Vietnam nebo to Nizozemí, ale ten Vietnam jako je pěkný, je rychlej, ale takovej trošku jako, za mě trošku jako o ničem, krom pár šikan tam nic extra zajímavého není, dvě rovinky tam jsou, jedna delší, jedna kratší a moc hezkýho jako na té trati zase tak jako extra není, takže si myslím, že vám to spíš ukážu z té pozice toho Nizozemí. Nevím, čemu fandíte, upřímně já tam nějak jako vyhraněný nějaký experty nemám, tak si dám, dejme tomu, Red Bull, Verstappena, je to úplně jedno a fouknem se teda na Nizozemsko. Tak, pokračovat. Ukážu vám to na tu větší obtížnost. Když jsem teda říkal, že si máte dávat především jít, tak já vám to na ní taky ukážu. Dáme jenom teda zkrácenou, 5 kol, asistenty, jak tu jsou nastavený, asi teďko nechám, nemá to cenu moc řešit. A počasí necháme dynamický, start klasický, tohle to bude takový, že ani nebudu mít kvalifikace, že budu startovat někdy asi, dejme tomu, z 5., 6. pozice, netuším teďko úplně, ale uvidíme. Tak a za mě aspoň teda to Nizozemsko je teda rozhodně hezčí. A řekl bych, že je to i možná jedna teda z nejhezčích tratí a přijde mi docela teda škoda, že se nejezdila i dřív znova, protože pravda prej byla teda trošku upravená v rámci tady toho ročníku, ale rozhodně hezká.
taky trošku ukazuje, jak se dělali, dejme tomu, tratě kdysi, jak se dělají tratě dneska. Ono tak, když se podíváte, jak třeba vypadá, ať už teď letos to nový, ten nový Vietnam, nebo tuším, že taky jedno z novějších je Baku, taky starý asi 2-3 roky, dejme tomu. A pak se podíváte na to, jak se, dejme tomu, kdysi dělalo Monaco, jak se, dejme tomu, dělala kdysi Laguna Seca, jo, a podobný tratě, tak je to takovej úplně trošku jakoby kontrast, že tam i při tom, jak při té tvorbě těch nových tratí, je tam hodně zohledněno právě to, i aby byli bezpečný, a často se třeba zapomíná na to, že taky diváci třeba chtějí, aby i ty tratě byly třeba taky zajímavý, ale to je, ježišmarja, jedu z druhého místa, tak to bude zajímavý. Nicméně, pokud si necháte zapnutý asistenty, který vám budou pomáhat s rozjezdem, což jsem teda teďka udělal já trošku vyčúraně, tak je na začátku start poměrně v pohodě váš a urvete si rychle první místo, ale nenechte se mýlit, jestli si myslíte, že už jako se na mě nebudou dotírat, tak to rozhodně není, protože pánové za mnou si jenom počkají, až se jim zahřejou pneumatiky a od druhého kola mi půjdou hodně po krku a dej mi najevo, že rozhodně si bednu chtějí nechat ujít, takže to je potom lepší, když máte těch kol víc, protože na těch pěti je to takový všechno hrozně urychlený a nemáte tady ani tu jednu nebo dejme tomu i třeba víc zajížděk do boxu, kdy i ta třeba strašně může rozhodnout. U boxu pozor, prosím vás, tam je dobrý dávat si majzla na výměnu předního přítlaku toho čumáku, protože pokud to necháte na automatiku a tak, jak je to nastavený v F1 v základu, tak při každém zajetí do depa, kdy si jdete vlastně vyměnit pneumatiky, tak vám budou technici i měnit ten předek a je to zbytečná ztráta času navíc. Tady ta věc se dá krásně eliminovat právě přes Bčko, kdy si v tom nastavení dáte, že nechcete automaticky měnit předek. A je to teda rozhodně lepší, protože jako pak ztrátíte 5-6 sekund navíc a jako pro nic, protože pokud nejezdíte jak čuně opravdu, nebo nemáte teda smůlu, že by to někdo před váma vyloženě teda zabouch na brzdy, tak v pohodě s tím předkem dojedete, no ježišmarja, kuš, dojedete. Já bych je mohl asi teda nechat trošku teda zajet blíž, ať je to takový trošku zajímavější. Přece jenom jezdit tady sám to asi nikoho nebaví, tak to uděláme trošku dramatičtější. Rozhodně chci pochválit počasí, který opět projeví se plně až na delších tratích, na kratších. Je to takový, že je chvilku zatažíno víc, chvilku míň, dejme tomu, ale když tomu hodně napálíte, už aspoň teda na těch 15-20 kol, tak už tam vidíte ty změny, kdy dejme tomu je na začátku mlha, pak se lehce zvedne, vyleze sluníčko, odrazí se mraky, takže už to potom vypadá teda mnohem líp. A užijete si to k tomu se všem, co s tím patří. Já osobně třeba nevím, co vy máte rádi na F1, nebo proč třeba byste zrovna zvolili jí místo klasických okruhů, jako jsou Project Cars nebo Forza Motorsport, ale já mám třeba na formuli hrozně moc rád to, že tady můžete strašně moc kalkulovat, ať je to ERS, ať je to naopak právě zase DRSko, tak přes tu rekuperaci energie se tady dá dobře s tím potom operovat právě na těch rovinkách, nebo celkově, že můžete krátkodobě zvýšit výkon motoru. To samý, když máte nadbytek paliva a cítíte, že byste ještě, dejme tomu, mohli protivníka před váma dojet, tak není problém pustit třeba víc šťávy do toho motoru a zase to frčí trošku rychlejš, nebo obětovat, dejme tomu, na kolo na dvě pneumatiky a fouknout pořádně do toho za cenu, že teda jestli jedete trošku dřív. To se mi právě na tom líbí, že je tady zohledněný v té formuli úplně tady to všechno a vy tady máte neskutečné množství toho, těch možností, jak tady manipulovat s tou strategií toho závodu a s tou taktikou. A nutno říct, že to tady všechno funguje úplně tady v pohodě a krásně. Tak teď třeba pustím DRSko, vypnu sbírání energie a vidíte, jak jsem se pěkně teď přiblížil. Jajmarja, teď jsem se bál, že mu vemu zadek. Trošku ho popoženeme, dejme tomu, teď jsem do něj lehce drcnul. Taky výborný odezvy, já teda jezdím na ovladači, takže soudím teda jenom podle ovladače, ale výborný odezvy, no při řízení cítíte každou nerovnost na té trati, cítíte každý hrbol, každý zabrždění, jo, kdykoliv máte tam ty úlomky těch gum na té trati, tak všechno je pěkně cítit, no v tom ovladači nebo větí, vzatí obrubníku a prostá paráda. Za mě tohle to snad má fakt jenom F1 a dejme tomu Forza, protože vývojáři moc většinou se jim nechce využívat těch pokročilejch
funkcí toho ovladače a fakt těch možností, že to může vibrovat na každý povrch úplně jinak. A u většiny závodů je to takový, že teda to buď vibruje pořád stejně, buď hodně nebo málo, nebo taky se setkáte se závodama, který dejme tomu tady tu zpětnou vazbu nemají vůbec, ale to tady naštěstí nehrozí, je to opravdu skvěle zpracovaný, skvěle udělaný, s tím, že si i můžete v nastavení vybrat tu intenzitu toho, jak vám to bude vibrovat, pokud náhodou by vám to rvalo ruce, což ale zase si úplně nemyslím. A zase trošku zpomalím, ať mě můžou dojet. Vidíte, že jako na takhle krátkou vzdálenost je i těch 50% té obtížnosti docela o ničem. Pokud teda jedete s formulí, která je totožná s těma, kterými jsou opeři, pokud máte tu svoji, která není výkonově a technicky tak dokonalá, jako má ta elita těch, toho motorsportu tam, tak je to o něčem jiným samozřejmě. Ale takhle pokud si jsou všichni sobě rovní, tak je to potom i trošku nuda. A vidíte, jo, poslední kolo a umělá inteligence se probudila, že by ještě z toho mohla něco vytřískat. Tam se mě pokusili vzít na rovince, úplně jim to nevyšlo. Ale musíte si tady na to dávat pozor. Většina to bere tak, že poslední kolo, tak už to může trošku jako odzývat. Umělá inteligence to nikdy neodzývá. A taky se vám klidně může stát, že sem dojde na malý defekt nějaký, že vám odejde motor, pokud už bude hodně za zenitem, tak vám odejde motor nebo ztratí hodně výkonu. Můžete tady taky mít defekt na kole. Teď úplně jsem tu zatáčku nevybral a bude mě to možná mrzet. Tamhle vidím, že už je tam straší kontrolka, že mám palivo tip-top, to úplně nevadí, to bude stačit. Tak, zkusíme, jestli ho doženeme na DRS a asi to úplně nevíde. Zkusíme, budu dost, jo, dobrý, podařilo se, nebouh do mě. Samozřejmě, že sporný momenty nebo jakýkoliv kolize řeší se tu klasicky, že jo, žlutá vlajka a tak dále. Penalizace, pokud někoho předjedete jako dobytek, tak penalizace pustit ho zpátky před sebe a tak dále. To tady všechno funguje podle toho, jak má ve formuli být, takže prostě klasická licence ohocovaná hra, co o toho víc chtít. A vidíte, ještě k tomu stanu achievement za to, že jsem vám to tady takhle hezky ukázal. Tak, no. Hezky to zase uteklo, půl hodinka je opět pryč. Ještě vám tady nechám dojet ten ceremoniál na konci, kdy teda vidíte ty animace těch šťastných lidí v té stáji a toho, jak si jdete na pódium pro tu trofej, dejme tomu, jestli to tady taky teda bude i v tom kratším znění nebo ne. To ještě teď uvidíme. Ale každopádně teda viděli jste aspoň ukázku toho nejnovějšího, co se týká Formule 1 2020. Rozhodně bychom tady mohli být třeba 2-3 hodiny, aby jsme si ukázali všechno, včetně výborného multiplayeru, kde máte jak split screen, takže můžete hrát doma s někým. Stejně tak tady máte výborný online, kde můžete závodit buď teda s existujícíma formulema, nebo si vzít do onlineu vaší formuly, kterou používáte v rámci režimu My Team. Je tady toho skutečně hrozně moc. Jsou tady eventy od Codemasters klasicky, který se pravidelně obměňují. Je tady velký důraz na e-sport. Těch nabídek je tady skutečně strašně moc a rozhodně nekoupíte hru, kterou byste dohráli za měsíc a pak na ní neměli no co hrát. To se rozhodně u F1 ničí nestane. Takže já vám teda pomalu děkuju za váš čas, který jste tady strávili, děkuju za vaši pozornost. Tolik z aktuálního ročníku závodního a připomínám, že po skončení streamu bude nastupovat soutěž, tak zkuste svoje štěstí, rozhodně vám máme co dát a já se budu těšit zase třeba příště u nějakého streamu, zase zdarec.